hasičské sirény zvolává lidi, aby se před radnicí shromáždili na průvod čertů. Z březnické radnice se pak vydal průvod Mikuláše, andělů a čertů okolo celého náměstí za hojného doprovodu. Stejně jako předchozí ročníky se začíná vždycky u radnice, kde vychází průvod v čele s Mikulášem, anděli a na tom následuje Lucifer se svými čerty. Projde se náměstí kolem pošty, vyženou se nějaký místní zlobilové a poté se zastaví před kostelem, kde se hraje taková jakoby scénka, které Lucifer se snaží přepadnout Mikuláše. Snaží se mi vzít tuhletu berlu. Ale já jsem silnější, takže ho zaženu zpátky do podzemí, kde se právě teďka nacházíme. Je to podzemí konventu, jedné církevní budovy, která je nyní vyzdobena jak v obrazu pekla, tak v obrazu nebe. A děti si tady můžou vyzkoušet třeba si zahrát Mariáš čerty, váží se hříšníci na naší váze. A pokud všechno projdou, tak je na konci čeká sladká odměna. Mám tady u sebe dva vzácné hosty, Mikuláše a Lucifera. Já se hned zeptám, Lucifere, jsou dnešní děti zralí na peklo? Dnešní děti jsou úplně ideální na peklo, protože tráví veškerý čas na Facebooku a vůbec nechodí ven. Je to tak, Mikuláše? No, mohlo by se zdát, že to opravdu tak je, nicméně satané na internetu není jenom špatné, dá se tam i lecos naučit, ale také mě to trápí, že dnešní děti jsou pořád jenom zahledění do monitorů, ať už svých mobilů, anebo svých počítačů. Hruzostrašné čerty a čertice představovali členové ze skupiny Rosenthal. Akci organizuje kulturní gang Březnice, neboli KGB. Ale my jako Rosenthal tady hrajeme ty role, hrajeme ďábla, Mikuláše, některý anděli. Samozřejmě čertů je celá sebranka, ale my Rosenthalci hrajeme ty hlavní. A kolik vás tady tak je přibližně? Čertů je kolem 30, dneska letos se to sešlo jejich fakt hodně, ale musím říct, ocenil jsem jejich kostýmy, někteří vypadali fakt výborně. Bylo to krásný. O akci byl opravdu velký zájem a proto byly děti rozděleny do několika skupin. Musíte dát někomu, kdo ještě balíček nemá, třeba doma. Protože je čas vánoční a musíme být na sebe hodní, takže takto, když budete. Prosím. Tak jak se ti tady líbilo? Dobře. A co se ti líbilo víc? Peklo nebo raj? Raj. A co ty, jak se ti tady líbilo? Bylo to hezký? Jo. A bál se z čertů? Bál, veď? Ne. Byl jsi hodnej. Tak jak se ti tady líbilo? Bylo to hezký? Jo. Jo. A líbil se ti víc raj nebo peklo? Peklo. Peklo? A nebál ses? Ne. Ne. No ty jsi šikulka, byla jsi hodná. Jo. Tak to jsme rádi. Šikulka. Tak jak se ti tady líbilo? No, bylo to moc pěkný. Jo. A bál jsi se pekle? No, docela jo. Docela jo. A čeho nejvíc? Těch čertů. Tak jak se ti tady líbilo? Docela dobrý. Dobrý. A víc se ti líbilo peklo nebo nebe? Nebe. I naše redakce si chtěla ověřit, zda čertovská váha hříchů opravdu funguje. A tak jsme nechali zvážit jednu z našich redaktorek, Karolínu.
A jak to dopadlo? Tak jak naše redaktorka Karolína dopadla? No, jako její duše vážila poměrně hodně pekelných jednotek, jak můžeme vidět na tabuli po zvážení. Myslíme si to z toho důvodu, že tady naše kouzelná knížka ukazuje, na co lidi právě myslí. A Karolína to myslí velmi často, proto její duše tak říčná.